Matuši, letos pro vás to volno bylo trochu kratší, vzhledem k mistrovství světa. Stihl jste si od toho hokej vůbec odpočinout teda pořádně přes to léto? Tak stihl, dal jsem si po mistrovstvách nějaké volno, potom jsem potrénoval a už jsem tu. Je to také trošku specifické, ta příprava nie je taká dlhá, ale já věřím, že budem dobře připravený. Teraz ještě máme mesiac a pol do ligy, takže určitě se připravím. A jak to berete, tu přípravu, určitě je to pro vás už bůh ví kolikátá, tak bolí to každý rok víc, nebo vám to nevadí? Tak samozřejmě nie je to příjemné, je to náročné, ale patří to k tomu a jsme na to, dá se povedať, zvyknutí, že to bude teraz náročné, ale musíme makať, aby jsme boli čo najlepšie pripravení na ligu. Teď už jste na ledě, na co se třeba zaměřujete? Už jste do toho šlápli, děláte vlastně, nevím, nějaký systémový věci třeba? Nebo nějak... Tak myslím, že tak postupně to budou trenéři dávkovat nějaké ty systémové věci, ale je to teraz skoro na nějakém korčulování, aby jsme nabrali a natrénovali ten trošku možná objem, by som povedal, a je dost toho korčulování teraz. Je ta příprava už teď i v té počáteční fázi v něčem rozdílná? Třeba oproti minulému roku byl tady jiný trenér, i když se stejným asistentem? Tak dá se povedať, že každý trenér asi má tu přípravu trošku jináč nastavenou a robí to trošku jináč, ale v principe to je jedno, naozaj ty tréninky jsou viac menej podobné a korčuluje se a maká se. Teď z té další rutiny, ten výstup budou jakoby ty další přípravné zápasy, tak jak se těšíte na to, protože přece jenom taky ten trénink něco jiného? Tak samozřejmě může se trénovat jezdí kolik chce, ale v tom zápase to je rozdílné, ale já se už těším, keď budu zápasy. A jak se vám jeví ten tým? Někteří hráči odešli, zase tady na druhou stranu několik přestupů, Ondra Kaše třeba, tak jak ho vnímáte tu sílu? Já si myslím, že máme výborný tým mladých chalanov a či charakterovo, myslím si, že jsme výborná partia a vyzerá to dobré. Je to pro vás něčem jiný takhle, když do té přípravy vstupujete vlastně jako kapitán, oni jste třeba nebyl, já nevím, říkal jste před přípravou klukům něco, nebo změnilo se to nějak takhle? Já bych ani nepovedal, že by se to nějak změnilo, že by som se cítil jináč, alebo čo. A ta rola v týme dá se povedať trošku jiná, ale v principe to je stále rovnaké. A ještě když jsme se bavili o té síle týmu, vnímáte třeba, jak posilují ostatní týmy v extralize, že tam chodí fakt na standardní hráči, Antonem, Moses do Komety? Tak jedným očkom to trošku sledujem, keď niečo zahliadnem v novinách, ale že by som sa na to nejak zameriaval a nejak to extra sledoval, tak to ne.